Ahoj, já jsem Evers a chci tě přivítat u dnešního nového videa. Každopádně posledních pár dílů, které jsem na svůj YouTube natočil, bylo na to, jak pracovat s různýma mapama. Ať už si třeba mapu přidat na server, nebo třeba si mapu vložit do Minecraftu a zahrát si jako single player, ale ještě jsme si neukázali, jak třeba si stáhnout svoji vlastní mapu a jak ji třeba poslat YouTuberovi, jako jsem třeba já, a nebo třeba kdokoliv jiný. Takže pojďme se na to vrhnout a pojďme si ukázat, jak na to. Aby si mohl poslat svoji mapu třeba YouTuberovi a nebo někam na internet, je potřeba udělat tahle ta jediná věc. Najdi si jakoukoliv složku, otevři si a následně tady v tomto rychlém přístupu nebo prostě v téhleté složce si klikni na tenhle ten řádek a napiš procento APP data procento. Teďka už stačí dát pouze Enter a voila, máme tady složku Minecraftu a dáme teda tečka Minecraft a následně si najdeme složku Saves. To je složka, ve které máš všechny tvoje mapy, které hraješ v survivalu. Neboli já tam mám třeba mapa Evers a tak dále a tak dále. To jsou třeba mapy, které mi poslali fanoušci, takže se pojďme si ukázat, jak vlastně vytvoříte takovou mapu a jak ji někomu můžete poslat. Je to opravdu velice snadná věc a jediné, co k tomu potřebujete, je mít WinRAR anebo třeba 7-Zip. Díky tomu potom můžete následně kliknout hezky pravým, a nebo teda levým a pak pravým tlačítkem myši a dáte přidat do složky Skyblock. Tak, chvilku počkáte a vidíte, už tady máme vytvořenou složku, která je zazipovaná ve WinRARu. Jak vidíte, tak když si to rozkliknu, tak tady máme tu složku a následně tady máme všechny ty data, které jsme tam udělali. Takže je to docela fajn věc a teďka už jednoduše tenhle ten soubor, který se vám vygeneroval, můžete hodit třeba na Uložto, nebo ho můžete hodit třeba na nějaký media player a nebo na nějaké stránky, kde jsou třeba různé mapy ke stažení a podobně. Je to fakt opravdu snadná věc a takhle jednoduše můžete někomu poslat mapu. Ovšem opatrně na to, pokud budete chtít třeba někomu poslat tu mapu, tak tam, kde jste naposledy stáli, tak tam budete stát i potom. Takže opatrně na to, abyste třeba nechtěně poslali YouTuberovi mapu, kde bude stát úplně někde na konci a tak dále, jo? Takže vždycky stát na místě, kde chcete, aby třeba hráč, který si stáhne vaši mapu, začínal. Tak jo, to je ode mě dneska všechno. Pokud by tě zajímaly třeba tutoriály na pluginy a nebo další tutoriály na mém kanále, tak se rozhodně mrkni, mám tam asi 120 tutoriálů na různé pluginy a návody, takže rozhodně na to mrkni, pokud ještě si nedal, tak dej like. Pokud chceš vidět třeba nějaký plugin, který jsem ještě nenatočil, tak napiš dolů do komentářů, jaký to má být a uvidíme se u dalšího videa. Měj se hezky a ahoj. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you could.